Miraj si pozvracel kalhoty a neměl v čem vystupovat, tak jsem mu půjčoval moje gatě, že jo. A vlastně já jsem v té době ještě nosil široký gatě, takže vole, doteďka je někde fotka, jak Miraj v tom úplným tričku a ty moje baggy, vole, stojí tam, ty vole. Ne jako dětská kapela, ale měli takový jako vizuál, ještě takový jako moc hodnej. A mě oslovili, abych je zašpinil. My máme takový seance, vezmeme flašu whisky, v zimě sedneme si a vymyslíme třeba 6 námětů na videoklipy. Tím, že to je všecko o lásce, jo, vlastně úplně každý vole song je o lásce, jo, tak to vlastně sedí všude. Když to řeknu jako blbý, jako vše uměl, který ho nemá nikdo jako rád, protože neumím s nikým pracovat. Od té doby vlastně se jako furt učím a furt zkouším, že to není o tom, že si vezmeš jako velkou kameru a najednou je to super. Ty s malou kamerou musíš jako udělat i jako to dobrý. Ale já tady mám tak brutálně volnou ruku, že mně přijde písnička v demu, ještě než je jako nahraná, vydaná, a prostě oni mi řeknou, vymysli na to něco. A já prostě to vymyslím a nikdy se mi nestalo, že by řekli, to je na hovno. Jo, že třeba i Eva Farna, když jsme točili, jako, tak ona vlastně chtěla zlom. Chtěla prostě jako... chtěla se začít jako prezentovat jinak, vizuálně. I ten Polygarant mi jako zavolal, chce klip a taky řekl, hele, obleč si mě, jak chceš. Já jsem musel zahodit nějaký ego a ne přesvědčení, ale moje jakoby... Protože kdybych měl točit, co mě baví, tak netočím. A samozřejmě, že se stane, že přijde úplná jako sračka od někoho. Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska je tady člověk, který samozřejmě pochází ze skateového prostředí, ale v nynější době se pohybuje spíš za kamerou, natáčí spoustu prostě zajímavých věcí, hodně se to motá kolem muziky a mým dnešním hostem v podcastu Switch je Ondra Kudin. Čus. Čau, Šindy. Já hnedka na úvod na tebe mám takovou jako otázku, protože já jsem řekl, že je tady Ondra Kudin, ale možná, kdybychom se bavili pár let zpátky, nebo hodně let zpátky, tak bych nejdřív řekl, hele, je tady Skáčkov. No. A o x let potom dál bych řekl, je tady Griffa. Máš vlastně takhle jako přezdívky. Tak pojďme to možná odpálit takhle. Jak tyhle ty přezdívky u tebe vznikly, když bychom začali tou první, což je Skáčko? Yes. Poslouchal jsi Skáčko? Jo, kámo, to je jako nejhorší přezdívka vlastně. Že to zní jak ten hudební styl, že jo, Skáčko, a vůbec to si není společného. To bylo, že vlastně my jsme dělali nějaký triky a já jsem dal prostě jednou var a vypadalo tak od Erika Kostna nebo něco, to mi tak řekl Vili. A my jsme mu říkali Erik Skáčko v té době. Nevím proč prostě. Erik Káčko, vůbec nevím, jak to vzniklo, ale vím, že to bylo v té době. A teďka mi začali říkat prostě Ondra Káčko a najednou začali Ondra Skáčko. Jako nechápu to doteď. Vůbec. A teďka třeba mě už tak nikdo nezná a přijde Vili, protože do bandy jsme točili klip a on zdar Skáčko a všichni. Fakt, jako taková píčovina. No, jenom, jako, no mě ještě napadlo, jestli to nemělo souvislost třeba s trávou, jako skánk. Ne, to je ta druhá přezdívka. Griffa? Jo. To vlastně bylo tak, že to je španělský jako tráva, že jo. No a když jsme měli španělštinu na Gimplu s kámošem, tak vlastně jsme dostali jako prostě slovníky ze 70. let, prostě z katalánštiny nebo něco takového. A vymysleli jsme si svou značku, víš, jako na hadry, protože jsme dělali grafity a takový, prostě jsme kreslili a tak. No a prostě jsme našli, že tam byla Griffa, no. Tak jsme to začali jako vlastně jako používat. A já jsem to nepoužíval jako přezdívku, já jsem jenom ty videa tak pomenoval. Mm-hmm. Víš co, tak já jsem tak jako nebyl nikde jako pomenovaný. Já jsem vždycky napsal jako v Griffa Production nebo něco takového, víš, jako aby to mělo nějakou záštitu. Já jsem vždycky chtěl mít produkci už jako od malička, když jsme jako dělali nějaké věci. Takže se to jmenovalo takhle a pak jsem tak jmenoval ty videa všechny, no, vlastně. No k tomu se určitě dostaneme, protože právě ta jedna série videí skateových, který se dělal pro Skate Rock, tak se jmenovala Griffa Nights. Yes. Takže k tomu se určitě dostaneme. Ale pojďme teda v čase hodně zpátky. Ty už si tady i trošku nakousnul, vlastně, že se znáš s Vilim, s Danielem Platanovem. Yes. A vy oba dva pocházíte z Prostějova. Yeah. Jaký ty začátky v Prostějově pro tebe byly? A byli jste hnedka takhle jako partička, jako by byli, dejme tomu, Eda Jarolímek, nebo jste, že byli nějak separátně a pak jste se nějak třeba zcukli? Hele, no s Vilim jsme začali spolu skateovat, úplně jako od nuly. Že vlastně jako my jsme hráli ping-pong za školu a já jsem tam přijel na skateu a on taky, že jo. A ta hala byla vedle skateparku, jo, to bylo vlastně skatepark u haly, se tomu říkalo. A my jsme tam hráli jako
jako ping-pong za školou a prostě, tak jsme si s Vilim dali jako meč. Já jsem si myslel, že to je prostě jako Číňan, nebo Vietnamec, tak jsem si myslel, že to bude sekat, že jo, prostě. A měl to nějak to držel a jinak, že jo, prostě. A tak jsme jako začali hrát a říkám, že jsi tady na skateu, jo, tak já jdu tady skateu, no já taky, že jo, prostě. Ale ještě jsme se nějak extra nebavili. No a pak vlastně jsme se nějak, to bylo jak normálně jako romantický vztah to začalo. My jsme se srazili na Bengu hlavama. Já jsem jel prostě z Bengu dolů a on jel nahoru a srazili jsme se, dali jsme si prostě headshot a od té doby jsme byli nejlepší kámoši. Tak teďka se možná Ladejku budeme jako vnuknul námět. Jo, nějaký jako film, jak by to mohlo jako no začít. A jezdili jsme vlastně, to bylo asi 2 měsíce jsme jezdili a naučili jsme se ten den, si pamatuju svou hill flip. To byl první trik, co jsme se naučili, byl to hill flip a bylo to na zemi prostě a takový jako, byl takový klasický skatepark, si to pamatuješ, prostě struhadlo, plech a jako nazdar, no. A tenhle ten park, o kterém mluvíš, tak protože tam potom Mystic postavil nový skatepark, ve kterém se jezdilo i ČSPčko, tak to bylo na stejném místě nebo jinde? Ne, to bylo jinde právě. Tohle bylo jako úplně jako daleko. To vlastně začalo, když jsem začal skateovat, tak to bylo parkoviště starých autobusů. Jo, to bylo takový jako americký squat, že bylo prostě obrovský jako hromada autobusů, skatepark a my jsme tam měli maringotku, v které se zašívalo. Jo, jenomže prostě v těch autobusech, v těch maringotkách prostě byli feťáci, střílili si tam piko. A my jsme tam měli zakázané od rodičů chodit, jo. Takže jsme jezdili jako za bilou a potom se to jako všechno odstranilo a začali tam být nějaký jako různý jako soutěže pro bruslaře, protože v té době byl jako nejvíc trendy jako brusle, že to bylo jako fakt dávno, to je 2-2 nebo 2-3, něco takového. A pak vlastně jako už i první skate shop, tak už to začalo být trošičku víc, nebo spíš trošičku míň flákání, tak jsme to vlastně jako, tak jsme tam už jako mohli chodit, no. A když jsi říkal, že jste chodili za tu bilu, tak protože vím, že potom, když jsem od vás viděl nějaký videa, tak jste jezdili za nějakým obchodem, byla nějaká nakládací rampa. Tak to byla ta byla, nebo to bylo něco ještě jiného? To bylo zase jiný, to byl Albert. A to bylo Albert. To bylo později. To bylo později, vlastně, no, protože ten Albert, ten, to bylo vysoký, jak osmičky asi cc, a my jsme skákali z toho dolů, že jo. Že vlastně, když pršelo, tak jsme jezdili tam jako na flat, jako flat ground, a když ne, tak jsme skákali jako z toho dolů. Takže to bylo, až jsme vlastně už trošku něco uměli, takže to bylo tak 15, 16 až. Takže vlastně ta byla taková, že jsme si tam jenom vzali lešení, dali jsme si jako leč, tak jako tam byl jako nejlepší trik 5-0, že to už byl jako král. Takže. A jaká v té době byla třeba v Prostějově scéna? Protože ono to je hnedka vedle jako Olomouce. Olomouc má nějakou samozřejmě jakoby historii, co se týče jako skateboardingu. A jak na tom vlastně byl ten jako skateboarding v Prostějově? Protože ty jsi skateoval s Vilim, měli jste tam i nějakou jakoby starší generaci, kterou jste nějak vnímali, nebo jste tam vůbec o někom nějak nevěděli? Hele, právě, že tam byla jako dobrá scéna, ale tím, že jsme nebyli, jak to říct, jako, že jsme neměli skate shop skoro, my jsme měli prostě Voyager skate shop, který byl jako totálně underground, někde jako ve sklepě, deska stála, vole, trojku, takže jakoby jsme tam ani jako nechodili, protože jako si nemohli nic koupit, oni závody nedělali. Takže vlastně to bylo až moc underground a u nás prostě o nás nikdo nevěděl a my jsme ani nikam nejezdili. To byla jako bublina prostě. Ale měli jsme tam borce, který jako strašně zabíjeli prostě. Jakože ne, jako doteď nechápu, že třeba prostě nás vychovali jako skateově dva týpci, mě a Viliho. To byl Miloš a Dava Tikal prostě, jo. A Miloš dával třeba flip nosebone transfer, víš, prostě Dava Tikal dával nollie hard flip transfer. Byl první, co dělal takové triky. A to byli takový starší chábři, co hráli, jako Dava hrál v kapele, která se jmenovala Strženej závit. To bylo hrozně top, to si pamatuju doteď. A ti byli jako super, no, že jako fakt jako skateovali dobře, ale prostě doma. My jsme třeba přijeli do Olomika a prostě to bylo úplně něco jiného. Jo, tam rychlejší povrch, lepší překážky, takže na to nebyl zvyklý, takže to tak jako nepadalo. Že to bylo takový víc uzavřený. My jsme vlastně ani netočili videa, nikdo. My jsme neměli na kameru, nikdo neměl kameru. Nikdy vlastně. Jediný, co točil, byl Jára, to byl týpek, jako jezdil dobře, byl úplně nejstarší generace, to byl týpek, co dal olí 120 cm, nějaký rekord úplně. Jsem u toho byl, jako, že takový olí prostě. A ten si točil, měl svou kameru prostě od mámy a nikdy z toho nic neudělal. A měl doma takový štos kazet, prostě jak lidi jezdí a my jsme k němu chodili se na to dívat. A to byl jako vlastně jediný matroš, takhle co to, ale...
byla tam jako komunita, no a pak jsme začali jezdit do Neředina. Tam jsme se vlastně setkali, ty vlastně nevím, jak se jmenuje, Douglas se mu říkalo, nepamatuješ si ho? To něco mi to říká. On takový malý Horvát, ty vole, strašně dobře jezdil. To byl jako strašný talent. A vlastně s Coufem. Couf byl ještě maličkej prděla, ty vole, ukecanej takovej. Sígr. On za náma přišel a vždycky hrozně jako flexil. To bylo fakt, my jsme vždycky přijeli, víš, ve Sani, sedli jsme si tam do rohu, aby jsme se jako uklidili a vždycky jsme jeden jenom vyjeli tam a zpátky tohle a Couf přišel a ši, tak co? A úplně mluvil jak Pražák. Olomoučáci v té době mluvili jak Pražáci všichni. A přitom on je z Násobůrek, takže to vlastně taky je vesničan. Jo, jo, jo. Ale on skejtoval strašně dobře v té době, že jak byl malej. Tak oni měli prostě jako ten skatepark jako hrozně dobrý, že jo. Tak jako zabíjeli jako brutálně, no. A tam byly vlastně ČSPčka a ježišmar, jak se jmenovali všichni. Toho jednoho jsem pak potkal i ještě, to byly takový dva, Douglas a ten druhej. Ty ve mě normálně, mě by teďka jako mohli rozřezat, ale jako strašně dobře jezdili a i se umisťovali na těch ČSPčkách. To je jedno, neřeš. Takhle ne. Takže takhle jste začali teda výjíždět mimo Prostějov. Mm-hmm. A to bylo teda v době, kdy jste furt neměli ten nový park od toho Mystiku. Jo, jo, přesně tak, no. A když jste takhle začali jezdit i mimo, protože já, co si tě pamatuju, skateově, tak jsi byl jako docela nabušený technicky. Jo, měli jste vlastně tu kruhu, jakoby ty, Willy, Eda, prostě jako ten rap styl, široký věci, prostě triky typu nolí, invert a tak dále. Tak jaká byla tvoje jako motivace v tom skateboardingu? Viděl jsi někdy sám sebe, jako hele, chtěl bych být ten jako profík, nebo chtěl bych prostě mít ty sponzory a tak dále? Měl jsi někdy tohleto jako v sobě, že jsi za tím nějakým způsobem šel? Jo, tak to chtěl, že jo, tak to nežil v té době pro nic jiného. A jak se ti to vlastně jakoby povedlo naplnit, nebo kam až se s tím skatem jako dostal? Nevím, mě to prostě jako bavilo, to bylo všechno. Prostě mě to jako bavilo, na závodech jsem nepotřeboval vyhrát jenom, ale jako samozřejmě chtěl si, jo. Ale neodjížděl jsem z toho, jako jednou jsem byl druhej ve Štemberku s Chmelou, jsme tam vlastně s Chmelou jsme ještě ty vajezdili, s tím jsem vlastně začínal i to. A ten Lukáš Vašíček. A ještě Lukáš Vašíček, yes. Takže to bylo jako takový pár závodů, pak jsem jako začal Game of Skate hrotit, že vlastně v Bratislavě jsem byl druhý, no takový jako, ale to mě to, pro mě to nejsou jako nějaký, jako, jak to říct, to, co říkáš, jako kam se s tím dostal, spíš jako prostě jsem chtěl skateovat, to bylo všechno. Prostě bavilo jezdit jako bedny, manuály a takhle, to, co jezdíš ty vlastně, tak vole, jsme najezdili dost, takže prostě nevím, no, jak bych tady na to odpověděl. No třeba, prostě jaký ty jsi měl sponzory? Já teď, buď mě to potvrdíš, nebo vyvrátíš, ty jsi jezdil za ty Twister? Jo, jo. Jo. Takže se pamatuju, že jsem měl gripu. Yes, to měli yes, jeden čas, buď ty dvě strany, nebo skateshop.cz, tak to měli všichni. Yes. Takže ty byl prostě, jo, vlastně. V Prostějově byl Twister. On se tam otevřel a jezdil jsme já a Eda. Vlastně. A měli jsme nějaký kredit, tak jsme si chodili pro věci. To bylo super, jako v té době. To bylo super. Ale to bylo dobrý. To bylo prostě v době, kdy, víš co, my jsme skateovali. A to bylo něco jiného, jako. My jsme přišli, jo, a pofelili jsme, jo, dali jsme cigo na rozježdění. Vůbec jako žádný sportovní styl. Teďka prostě a celý den dřeš jeden trik. A vlastně ani nic jako o kameře jsme jako vůbec nevěděli. Prostě, že to bylo takový jako strašně jako takový čistý, když si vzpomenu zpátky, že bychom mohli mít super profily, ale nikdo nemáme nic vlastně. Jo, pak se jako nějaký kamery objevily na tom kukátka, takový jako sráčkoviny prostě, ale vlastně to bylo. Prostě jsme pak dojeli na závody a vlastně největší potenciál měl vždycky Willy, že jo. To s Willym nešlo nikde bejt prostě. Že jo, já jsem přijel na Game of Skate, jako brutálně se mi dařilo a stejně mě porazil ve finále. Když v Ostravě jsme byli, prostě, že to bylo. A on ještě k tomu, on úplně zmrzky, úplně věděl. Bylo hrozný. Co na tebe? Já jsem ho úplně, jako, já jsem měl úplně dobrou jako lineu, že jsem dával prostě fakt, že jsem prostě sledoval hrozně PJ Leda, že jo, tak prostě, vole, switch flip, vole, nolly flip. A jel jsem takový, jako hned, aby on kazil. A on prostě tekl a začal switch big spin flip, vole, víš co, switch double bar, vole, a takhle. No, tak nolly late kick. No, to jsem uměl. Jo? To jsem uměl, no, switch, jako. Tak kvůli němu, že jo. Musel jsem se to naučit. Už to bylo třetí game of skate, kdyby tam zadal, kam takové, už se to konečně naučil. Jakože dal jsem to občas, ale ono prostě v tom adrenalinu, že jo, prostě, no. A největší vlastně úspěch pro mě byl, tak jsme se poznali s Arnoštem. My jsme spolu jeli v S klubu finále. Jako Game of Skate, do té doby jsme byli dobří kámoši a od té doby jsme vlastně točili, skateovali, jezdili. Vlastně v Barceloně jsme byli a tam to bylo strašně super, no. To si pamatuju doteď. A vždycky, když se potkáme, tak na to vzpomínáme, no.
Vlastně mě nikdo nezdál a on úplně nechápal, on si musel dát cígo mezi tím mít. Víš co, jakože on jel a on měl úplně, on jel switch bar, tak si zapálil a já jsem jel a dal jsem mu switch on. Aha, OK. Tak jel, vole, na Linva, tak jsem mu všechno jako vracel a tak to jakože tak... A nechápal, ty vole. On vůbec nechápal, no, on úplně říkal, ty pičo, co to je? A já úplně vole, spocenej rudej, ty říkám, ty pičo. No a mimo teda ten Titty Twister, tak ještě nějaký sponzory jsi měl? Ne, to vůbec. Jako to. No a kdy se teda objevilo to, že jste nějak začali třeba si ten skateboarding jako dokumentovat? Protože já si ti právě pamatuju... Ty jsi mi natočil vaši... snad první dobrý triky. Teďka to nemůžu najít. Máš to někde? Bez jistých loštic? No. To... no, to já už úplně nemám. Jak to jako, je to na Facebooku jako video. No, takže... Na Facebooku to je, a ne na YouTube, jo? Na YouTube ne. Ty vole, no. To je vlastně tu session, to jsem, to... tam jsem právě, jako si, když se řekne jako Ondra Kudin, tak si představím vlastně jako ten nolý invar, tak se tam střílel přes ten transfírek. Jo, no, to mě bavilo tam, jako bylo to malý, ale pak jsem to dával ještě, vole, v Krnově pak, jakoby, ale víš, jak tam je takový beton, že to je podobný vlastně, to je podle mě ta doba. To osy, a nikde jinde už jsem to jako nedal, ale tam to bylo takový příjemný, tak to byl takový transfer. Víš co? Tam jsem dal fakey flip transfer. Jsem v životě nedal nikdy ani přes roh. To je se tam možná nemám taky v tom videu. To bylo nolí. Jo, nolí. To bylo nolí, ale jakože jsem tam jako fakey flip v životě, jako to je taková věc, pro mě byla vždycky jako tak zadem, víš. Nebo jako... Takže ty jsi do té doby jako nějak pořádně ještě jste si jako netočili videa? Já ne, já kámo ne, to bylo jako nejvíc. Já jsem třeba Vilmu natočil 180 videí a mi se přijeli na Stalina, já jsem tam měl úplně super sérku a říkám, Vili, natočíš mi, on najdu na Brkoru do piči. A prostě nic, jako. A já tam životní sérku, vole, víš co. Chápeš? Jako to si doteď pamatuju, jako jak to bylo, já jsem vlastně neměl nic. Jako já můj nejlepší trik, já nevím, kolik mi bylo, 18, jsem jako dal no kickback nogr, jako, jako trojpaletovce, tak jsem si to musel dát ze stativu. Víš co? Že jako, my jsme kam přijeli, byla jedna kamera, vždycky jsem točil jen já, vlastně. Jako, že jsi proto měl největší cit, nebo že ti to bavilo? Ne, že jsem nebyl vyzevlený kokot, jako. Protože všichni skateři vždycky byli, prostě zdalo se brko. A všichni, no, dobrý, jak to nedáváš, tak na to mrdám. Chápeš, prostě, jako. A to tak bylo, jakože já z toho nejsem jako nějaký, že bych to, a to prostě mám na to vzpomínky. Škoda, že nemám ty videa, to je jasný, ale jako, nějak jsem z toho nejsem špatný, no. Pak vlastně, jako, až jsem začal točit, tak jsem si zpětně říkal, ty vole, no, tak jakože bych si chtěl taky něco jako svýho natočit. Ale vlastně jsem začal točit kvůli tomu, že vlastně koleno se mi skurvilo úplně, tak proto jsem začal jako točit, jo. Jinak... To jsem se právě chtěl zeptat, kdy se to jako změnilo u tebe z toho, že jsi šel za tím jako skateovým snem, nebo prostě to, že bys chtěl jako se tomu věnovat, tak kdy se to změnilo, že jsi začal právě víc jako ten skate natáčet, takže to bylo zranění. Jo, no. No a co se ti stalo s kolenem? Hele, to bylo takový období, kdy... Já jsem vlastně, my jsme jako hulili, že jo, jsem prostě úplně přestal hulit, obrat to jako sport, protože jako byl třeba ve 20, v 21 a začal jsem nad tím skateboardingem přemýšlet víc. A najednou to začalo trošku jít, jo, že třeba, víš jak dřív prostě, já nevím jak to říct, ale drtil strik, ale prostě to tam kopal, jako mermo moci, ale nepřemýšlel s tolik hlavou, víš, že to šel tak. A v té době jsem to tak jako začal přemýšlet, tak jsem začal chodit jako do víc takových jako technickějších triků, jsem začal třeba backside 3-6, jako takové věci. No a ten den vlastně, když jsem se to naučil, tak jsem na rozježdění dal nolly frontside, tyve, v zimě v Havířově a vyjela mi noha úplně jako asi do 45 stupňů a vlastně vrátila se, že jo. A jako já jsem to chtěl ještě rozjezdit. Jo. A tak jsem dostal horečku tam, bylo asi minus 10 a ještě vlastně jsem měl jako jediný řidičák, že jsem si to odřídil domů. A šli jsme k doktorovi a to byl hrozně chytrý doktor, který prej jezdil na snowboardu, mi říkal teda a řekl mi, že to je v pohodě, že to mám rozchodit, že jo. No a tak dobrý, tak jsem to jako rozchazoval, tak pak jako jsem šel na kontrolu k jinému doktorovi, ale mi říkal, že mám úplně jako prostě jako přetržený vazy, jako úplně jako křížák, boční, oba dva menisky a tím, jak jsem se na to vysral, tak jsem si skurvil i vlastně chrupavku v té noze, že jo, že to je úplně v prdeli, tak musím na měsíc sádru. No, takže jsem dostal sádru a pak už jsem to nerozjezdil nikdy, když jsem jako to, no, tak o 21 třeba. A tam vlastně jsem, chvilku jsem jako tak jako chlastal, ty vole, byl jsem z toho v píči. Takže ty jako vlastně, ty jako, to byl každodenní pohyb, že jo, ten skateboarding, úplně každodenní, že jo, my jsme prostě přišli ze školy, občas jsme do té školy ani šli, že jo, prostě, a šli jsme skateovat denně 7 hodin.
A to bylo jedno, jako co zdál, prostě furt byl v pohybu a z ničeho nic jako z pohyb neměl. No. A tak vzniklo, jak říkám, že jsme začali všichni bušit, tak vzniklo, že jsme začali chodit do fitka, no. Že vlastně jako já jsem vlastně už jako nemohl vůbec nic, tak jsem potřeboval pohyb a jako začali jsme chodit do fitka. No. Že to bylo hodně jako taky frustrující pro mě, že i když jako nebyl, víš jak, já si dokážu třeba představit nějakému, kdo je jako vrcholovej skateboarder prostě, nebo jak to, říká prostě, že jako, skater, no. No, prostě jako skater, jako třeba, jak se to stalo Zápražnýmu, nebo tak, že do toho hráš úplně celý život a koleno out a čus a prostě si nedokážu představit ty pocity. Jako. Já jsem v té době byl fakt úplně jako psychicky v prdeli z toho, tak jsem si to tak jako nahrazoval, no a tak jsem si objednal první foťák. Vlastně v tom, jako, přišly mi šutry, ty vole, místo foťáku za 12,5. Ne. Jo. Jakože jsi z nějakého bazoše s tou brali. Yes. To byla ještě doba, kdy nebyli jako takový, jako, že jo, takový, že jsi tomu nevěřil, že jsi jako spochybňoval. Jsem dělal ve fabrice a šel mi balíček a všichni, ukaž ten foťák, ty vole. Jsem to rozbalil a tam šutry, že jo, za 12,5. Tak to. Ty krásno. V té době poslední love, víš, jak já jsem teda toho narval. Teď ta frustrace, ty vole, teď ty šutry, ty píče. Tak to bylo skvělý, no. Tak to je úlet, jako. To bylo hustý, no. No tak jsem šel, jako, půjčil jsem si u cetelemu love, nebo takhle, ty vole, spácal jsem to asi 3 roky, ten foťák. Ale jakože to takhle, jako, long story short. Ty vole, jak to je hustý. No, ano, a pak jako jsem začal vlastně, já jsem točil trochu skate už předtím, že jo, že vlastně jako mě to prostě bavilo, že jsem zaskejtoval, natočil jsem Willyho, tak jsem si to postříhal. No, protože to vím, že jsi i dělal Willymu právě nějaký videa, tak jsem tě s tím měl tak nějak by spojený, jo, ještě z toho skateparku právě, jo, co byly ty edity, ať už pro Meatfly nebo pro něco, tak jsem tě s tím tak měl jakoby už dlouhodobě jako spojenýho. Už i během jako doby, co jsi jako skateoval, jsem to furt tak nějak by měl. Jo, ale ty jsi točil dřív než já, kámo. Fakt, jo. Mnohem dřív. Ty jsi jako první, vole, přišel jako s kamerou a s fisheye. My jsme fisheye neměli. My jsme měli širokou úhlou. Že to nebylo ani fisheye, že to nebylo tak hezký. Pak jsme jednou objednali Opteku, že jo, z Německa. A přes 4 mezi kroužky jsme to tam dali, ale prostě ty jsi byl jako podle mě první, co tak točil a dělal takový ty hezký edity, jako mi přijde. Tak to děkuju. Že jsi dělal jako do té hudby, že tam měl takový ten feeling. Třeba tady to video bylo super. Doteď slyším ten song s tama. Normálně. To jsem si tenkrát udělal i jakože intro, protože nějak na skateroku, jestli Pinion udělal, nebo prostě měli skateroku nějaký jako intro, tak říkal, tak měl bych si udělat taky nějaký intro. A já jsem to měl jako VS Production. Jo, yes, přesně, VS. Co to je? No to je jako vidlák skateboarding, že? Jo, vlastně vidlák, yes, VS. A měl jsem, že jsem se natočil doma jako počítač a jenom jsem v postpru jako do něj hodil jako to VS Production. Byl tam postprodukčně udělaný jakoby pohyb kamery a že to pak jako zajelo do toho. A to bylo na začátku právě i tohohle videa. Že to je můj jakoby stůl s počítačem a to. A tak vlastně, takže ty máš taky takovou historii v tom videu. Proto jako to k tomu tak tahle. No, jako díky skateu. No, jako nebejt skateboardingu, tak asi úplně se tomu jako tak nevěnu. Tak nic, že? Vůbec. Protože mi to jako, a taky, spoustukrát se stalo, že jsme jako něco natáčeli, nebo to, a nikomu se to nechtělo nějak jakoby editovat. Nebo yes. Nějak no, úplně. No, já jsem zároveň teda byl i ten typ člověka, který ty lidi jako sral, že jsem po nich chtěl, nebo po nich chtěl, že hele, tyve, překámoš měl foťák nějaký doma, měl nějaký kompakt nebo něco, a už na to šlo natáčet. A já jsem mu jako co chvíli říkal, tak co, půjdeme natočit prostě něco, vezmeš foťák. A jako byl jsem až takový jako otravnej, že potom on mě třeba dával flešku se záběrama a on všechny ty záběry přejmenoval, jak to můžeš jako jedno tím názvem přejmenovat. A bylo to příště už nejdu jedna, příště už nejdu dva. Prostě. Jako, že to bylo hodně pokusů. No a že už jsem mu jakoby vysílal s tím, jak jsem furt chtěl něco jako natáčet. A začal jsem to vlastně potom i já jako editovat, ještě vlastně jako v Movie Makeru, že jo. No jasně, no. Takže to... Ale ty víš, jak my jsme se poznali, ne? Pamatuješ si to? To bylo dávno tady předtím, jako úplně dávno strašně. Já mám jako za to, protože já jsem vlastně skateoval za Meatfly a Willy skateoval taky za Meatfly. No jasně. Takže jako tady v té době jsme se museli nějak... No ne, jako a ty si nepamatuješ, já si pamatuju i konkrétní den. Fakt? No jasný, však na té kalbě u Aleše Bindra. Jo, tyhle, u Aleše, no. U Aleše. Protože my jsme tam vždycky jako přijeli a spali jsme jako u něj. A jo, ty vole. Jak jsme tam spali na zemi. Ty. Jo. V tom pokoji, ty jo, nás tam bylo asi 4-5, nebo tak nějak prostě. Vždycky opět bylo jenom na zemi, ty vole. Ty piče, to bylo ono, tady ten den. Ty, tak to jsme...
zpátky v roce 2007, 2008, nějak začátek, no 2007 asi. To je možná ještě dřív. Jsi který ročník? No já jsem 92. Jsi 92, okay. No, ale já jsem za Meat Fly jezdil právě 2007. Ty, tak to bylo hodně na začátku. Podle mě jste ani neměli to velkom, protože jako potom už, to už jsme se znali vlastně jako hodně. Víš co, já jsem, kolem, když mi bylo 20, tak to by bylo 18. Hmm. Takže to já jsem už jakoby končil, já jsem stál koleno v 21. Takže to, ty vole, tak to muselo být úplně na začátku. No, tak to tak bylo začátek. Já to si pamatuju, že to bylo vlastně takový, že ty vole, jdeme do Brna, kalba, skate, dohromady. Že? Já si právě pamatuju, když jsem tam jako přijel na ten první meeting a měli jsme sraz na tom autobusovém nádraží, co je hnedka kousek jako vedle toho i jako vlakovýho. A teď tam přišel jako Willy, kterýho jsem jenom jednou snad viděl v Olomouci právě na ČSPčku. A taky, jak jsem ho neznal, vůbec se nevěděl, o koho jde. A teď víš, co vidíš jako člověka, který není jako typově vzhledově jako Čech. Jo, no jasně. Zrovna, tyhle, tady nějaký cizinec na závodech, tyhle, až se zabíjel. Že? Louis Passin. No a úplně jsem si říkal, ty král, tak to je hustý. A pak jsem ho tam viděl, jak jsme se začali bavit. No, ty vole, tak takhle, no. No, to si pamatuju. No a to jsem myslel, že tam ti ta přezdívka byla vymyšlená. Ne, to vůbec. To bylo jako ještě dávno předtím, ještě když jsem jezdil jako za Bebop, za Skate Shop, okay. Tak jsme byli takhle jako na jedný tour a když to jenom hodně zkrátím, tak jsem si objednal jídlo, řízek a servírka se ptá, a dáte si k tomu brambory nebo kaši? No, jasný, že kaši, co se vůbec ptá. A pak došlo na placení a já jsem se v tom lístku, mě bylo 14, v tom lístku jsem se podíval, že to stojí 99 korun řízek, tak jsem, měl jsem poslední kilo, to jsem jenom dal a ona, řízek 120. A já říkám, jak 120, tam máte 99. Ještě příloha. Jo, ok. Takže takhle, no. Máte takovou pikantní story taky z toho večera. No, teď, když se o tom bavím, tak se jí tam taky jako začíná víc objevovat, protože tam jako samozřejmě byly i holky. Ano, přesně tak. To nevím, jestli teď nebo do toho Hero, jako to. To si možná musíme nechat na Hero. Protože já si pamatuju, že v té době, a to asi spousta lidí ze skateový scény si pamatuje jednu slečnu z Přerova. Jo, tak to já nevím. To je jedno asi. Dobrá, každopádně, ať se posuneme dál. Takže ty jsi takhle spořídil ten foťák a bylo to teda, že jsi už nemohl úplně naplno skejtovat, do toho jste začali teda víc nějak chodit do toho fitka, aby jsi to kompenzoval. To jsem tak nějak zaznal, že najednou jste začali být všichni takový větší. Je, právě Milan Jiříček, že z ničeho nic z toho tintítka. On strašně nafouklej. Úplně prostě řekl, že to nenafouklej. Yes. A tak to, tak jsi začal se víc takhle věnovat tomu natáčení. A začalo to samozřejmě asi natáčením jako skateboardingu. Jo, úplně. No tak hlavně, já jsem myslel, že se s tím dá živit. Jo. Já jsem prostě jako tam viděl největší potenciál, že jsem vlastně, co to bylo, že jsem jel do Lešná, tam jsem úplně si jako, tam jsem jako si chtěl udělat pokud to velký jako aftermovíčko, já jsem tam s tím úplně jako srál, víš co, úplně jako takový ten postup, jak to mělo to video, víš co, nakonec prostě těch všech, ty tři poslední, víš co, jak to gradovalo, do toho něco jak MAT Free, ale prostě takový, víš, takový prostě Transworld, úplně jsem to jel a fakt jsem to chtěl, úplně jako mega, tak jsem si dělal i jako full video od Megusta Griffa, vlastně jsem točil. A pak jsem, jako strašně jsem do toho byl zapálený, jako, ale jako spíš tak víc, jako, když to řeknu, komerčně, prostě, že jsem chtěl dělat fakt, se Ty Evanse jsem sledoval v té době, víš, jako hodně, chtěl jsem dělat jako takový jako skate videa, progresivní, víš co, vymýšlel jsem si aj jako, takový jako gripy zajímavý, prostě, jako, že jsem si dal jako tři kolečka, ty vole, jakoby na stativ a tak jsem s tím jezdil na skateu a no a tam jsem prostě myslel, že jako s tím budu jezdit, no, tak jsem točil pro Skate Rock a trošku mě jako... Ta realita. Realita otevřela oči, že jsem si to vlastně všechno platil. Spíš jako ze svýho, no. Tak pojďme asi teda rovnou si otevřít ten Skate Rock, kde ty si měl tu sérii, ty mimo tu sérii těch videí, co jsi měl Griffa Nights, který se natáčeli v Ústí nad ulicí v hale, tak si pro ně ale dělal i nějaký jako edity jiný? No všechno, já jsem jako dělal after, ne, nebo jako že... No jako z akcí. No jako ze závodů. No a ještě jakoby takový krátký jsem dělal montáže, jo, a pak jsem vlastně začal dělat Griffa Nights a pak jsem měl další Hushut, jo. A to měl jako intro jako Biggie, že jo. A chtěl jsem, a tam jsem měl jako v pořád jako nějaký, jak to říct, já jsem takhle hledal to vůbec ty videa, jako oni to smazali všechno, jako by tu historii, tam jsem se na to chtěl podívat. A chtěl jsem jako objevovat mladý skatery různě po jako jejich skateparcích, víš, jakože třeba tak jsem objevil Havlíka mladýho, že jo, toho jsem dotáhl do Ambassadors vlastně, točil jsem mu jako profily, Ivo Lejska, ten jako strašně zabíjel. No furt zabíjí.
Jo, furt zabíjí. Furt zabíjí, pejsa, ty vole, to je... Jsem dlouho neviděl, jako, ale vlastně mi to bavilo takhle, že jsem nechtěl prostě jedno ten stále natočit, jako víš co, ty samý jako videa, ale bavilo mě tohle, jak jsem psal do Red Bullu, víš co, ty vole, nikdo mě nikdy neodepsal, že jo, prostě. Ale bylo to náročný časově, že jo, to bylo prostě, to jsem vlastně jezdil dvakrát týdně točit někam autem svým, celý den se točilo a nevěděl jsi, jestli to vůbec jako dotočíš, jo. Prostě, tak jsem vždycky hrotil ty skateriny, to musíš dát. Musí tam být jako last trick. Abych to mohl dodělat. Abych to mohl dodělat. A takže to vlastně to byl ten fokus na ten skate, no, protože tak to, furt tě to drží. My jsme vlastně jezdili, já nevím, já jsem poprvé stál na skateu jako ve druhé třídě, jo? Že vlastně tam jsem poprvé stál na skateu a tam jsem, já si to pamatuju, doteď jsem šel domů a řekl jsem mámě, já budu skejťák. Máma mi to doteď říká vlastně, jo, že jako teďka jezdím za něma jako na chatu často prostě a ona úplně, ty vole, ty jsi byl úplně jiný, ty jsi nám nadával, že jsi betonový dítě a takový keci. A pak vlastně až jako naplno se začalo jezdit až těch 12-13, takže jako já jsem furt v tom skateboardingu jako chtěl být, no, takže ten skate to bylo ještě několik let, jako, že vlastně než jsem vůbec udělal něco jiného. Víš, no a co? Když vezmeš takhle ty videa, který jsi dělal pro Skate Rock a potom si měl teda, když toho projektu Grefanite jsem byl vlastně součástí taky, epizodu jsem tam vlastně jakoby měl, tak jenom abys, nebo takhle, nechám to na tobě. Když bys měl někomu představit Grefanite, o čem to bylo? No to bylo vlastně podle Berix, jak měli, že se zhaslo a nasvítili se jednotlivý jako překážky. Jo, oni to měli trošičku jako víc jako filmově, ale prostě mně to přišlo super, že se to tady prostě nedělalo a bylo dobrý ten koncept toho jednoho místa, jedna hala a prostě i to, že v zimě vlastně tady se nedalo jezdit. To mě jakoby sralo celou dobu, celý život, co jsem skateoval, že se z něco učil 10 měsíců a za 2 měsíce nebo za 4 měsíce to zapomněl, bylo jaro a začalo se znovu, že jo. Ach, tjua, sorry. Pohodě. A vlastně, jak jsem začal jezdit, tak si říkám, ty vole, je tady prostě hala a prostě tam nikdo tam prostě pořádně jako nejezdí, víš co, jako přes týden, my jsme tam jezdili jednou za 14 dní, tak a i spolu jsme se vždycky domluvili, jeli jsme tam jako banda, já jsem tam měl narosky, jsem tam slavil a takhle a já jsem si říkal, let's go, no tak jsem jednou týdně vlastně vzal dva skatery a natočil jsem, vlastně vzal jsem dva halogeny a nasvítil jsem vždycky překážku a na té se jako udělal trik a celý to bylo jako takhle proložený, že to byly prostě jako ve tmě nasvícený prostě jako překážky vlastně. Já myslím si, že nevím, jestli jsme to odpálili s Arnoštem, nebo nevím, co bylo první video, ale s ním jsme spali v karavanu. V karavanu. To byla pecka, ty vole. Na to tráva nějak tady vzpomínal, nebo jsme se o tom nějak bavili. Yes. Protože tráva tam dělal jako správce, že jo? Jo, ale vždycky hrozně prudil. Vždycky hrozně prudil. To bylo jako... jako za co? Nevím, celkově vždycky prudil. Tráva vždycky prudil prostě. Tráva byl vždycky něčí prudič. Když jsem dělal pro ten skate rock, tak vždycky on prudil. Jako. S Langem to šlo vždycky domluvit, a on vždycky byl hrozný. No. Jsem vždycky poslal, vole, jako nějaký video a on... No, to je nuda. Víš co? Nebo říkám, tady jsem poslal montáž a říkám, že bych se to vzal tady tu šiltovku, co to rozhodně hodnotu nemá, taky keci vždycky. Vždycky takhle jako prudil prostě. No. Ty zkoušel, ty vole. Nevím, tak jako trošku mi to znechutil u nich tam. ale prostě s Arnoštem, ale tak jako co on tam vždycky nám dal klíče a odešel, že jo? On byl rád, jako, že nám vždycky dal klíče a my se tam skejtovali. A s tím Arnoštem to bylo super, to byly 3 dny, kámo, 3 dny. Já jsem vstal, vonili vajíčka, Arnošt u té malé plotínky, rozumíš, já úplně jako rozjebanej, protože -86 v Ústí nad Orlicí tam u vás, ty vole, jo, prostě tam jako to bylo strašný, tam jsem ještě, já jsem dojížděl, já jsem měl Fiat Uno, 87. rok, 1.9 diesel, 4 kvalty, rozumíš, tam naložený 4 světla, jo, prostě kameru a takhle jsem jel z toho Prostějova. Ještě to bylo tak, že třeba Lejsu jsem nabral, ty vole, v Hranicích a jeli jsme takhle do toho Ústí a takhle, jakože to bylo jako masakr. Takže vždycky jsem ráno vstal, Arnošt pěkně, šunčičku tam, jako vole, vajíčička, vždycky, tak pojď, Ondi, dej si, ty vole, víš jak, ty vole. Tak jsme pofelili, někam jsme si zašli. Začala tma, že jo, docela brzo, protože my jsme točili jako fakt celou noc, třeba do 5, šli jsme spát, vstali jsme ve 12, tak jsme pofelili, začala pomalu noc, že jo, a zase jsme jako takhle točili, no, takže, a to vlastně nebylo součástí toho, teďka nevím, jak to bylo, jestli to bylo součástí toho, nebo to bylo čistě jeho video od tama. To nevím, to bylo Arnošt, day night,
A z toho vlastně tohle vzniklo. Jo, takhle, myslím. Nevím, já už nevím, to je jedno. Ale každopádně, co se týče jakoby Griffonites, tak to bylo postavené na tom konceptu, hele, točíme večer v hale, svítíme překážku, ta inspirace vlastně z Berix, kde oni to měli tady vždycky jako polazený. Takhle, no, jak vlastně řekl, to mám... Ty Griffonites někdy máš? Ještě u sebe nebo nemáš? Vůbec. Já svůj mám, takže minimálně na Hero Hero bychom mohli dát vlastně tu moji Griffonites. Případně oni, skater rok jako takovej, jak se xkrát už jakoby měnil, tak samozřejmě v tom archivu tam není, ale oni přehodili veškerý videa nějak jako na YouTube kanál. Takže já asi kouknu, jestli tam jsou. Tak když tak hodíme linky do popisku. Okay. Protože možný to je, že tam budou, ale ne úplně všechno tam je a hlavně ono spoustu věcí tím, jak se ten YouTube jako mění kvůli jakoby hudbě, tak se spousta videí už prostě ani nedá jako pustit, že kvůli jakoby právům jsou prostě jako zakázané. Teď je to zase jinak úplně. Teď je to tak, že můžeš pouštět, ale ty peníze jdou tomu umělci, to je super. No, ono je to jakoby různý jakoby variant. A nesmíš monetizovat, no. Jestli oni ten skate rock to mám si monetizovat. Já myslím, že asi nemá. No, ty bys nemohl, ne, ty to máš monetizovat. Já mám monetizovat. Takže ty vlastně musíš používat artlist. Nebo přesně tak. No, takže to je tenhle projekt. To bylo super, jako to mě hodně bavilo, protože vlastně už to trošku bylo do té filmové jako části, jo, že vlastně, že jako skateboarding byl celou fišáž, jo. A teďka jsem to začal dělat trošku kreativně, že tohle mě jako hodně bavilo. A potom, když se tam byli vy, co jste jako zabíjeli, tak vlastně pro mě to bylo strašně jako příjemný to točit. Že vlastně jsem celou dobu, neříkám, jakože prostě, ale točil jenom Viliho celý život. Jo, to bylo super, on vraždil a v té době jako strašně, a když si vzpomenu, že teď si do teďka vzpomínám, on dal mě switchback tail big spin z huby, jako na skateparku, co je jako nesmysl, že jo. To si pamatuju asi. No, a jako prostě, ale prostě točil jsem furt jen ho. Pak vlastně jsem jako začal točit ty skatey, jakože ty závody, to mě jako nějak jako dobrý, ale byl to strašný hrot, že to prostě nejde nějak kreativně. No a pak s váma ty Griffonites, vy jste ty dávali hned, jako to bylo, jako bych za jednu noc jako natočit v podstatě minutu a půl profil vlastně Leslie. Leslie tam měl vlastně jakoby dobrý. To krásný, ten úplně profil. Tam měl snad ten back nose, no backy do té zatáčky, ne? Jo, ty vole. No tak to bylo strašný. Jako. No, takže. A to jako, ty jsi tam měl, co jsi tam měl, ten switch header from muscle? Nebo co to bylo? To nevím, jestli jsem tam měl, možná jo, protože to jsem dělal jako furt, ale myslím, že s tebou snad poprvé jsem natočil switch from pop back nose, jakoby na zíce, možná, že jsem to i trošku vytrhl, že to bylo jako ve vývaži, že jsem to dělal snad do serky a to mě tenkrát potěšilo, že to mám konečně jako natočený. Yeah. A ještě to bylo jako na fish a ty s tím fishem ses nebál jako jezdit blízko. Jo, to a to, ne, no. Takže u toho jsem si právě řekl, tak jestli mi to teďka jako vystřelí, tyhle, tak to bude veselý. Tyhle. No ček, tak vole, to poslední video, když jsem se přestěhoval do Prahy, točil na VX-ku, že jo, tak to končí, vole, tím, že jsi mě trefil jako fishaj, že jo. Já jo. No. To už úplně nepamatuji. Ale jako zakončuješ mi video celý, že jo. For Free Documents, já jsem začal jakoby točit svůj jako projekt, že jo. A ty jsi tam dával právě fake kinogrvar. A to jako, to je strašně dobrý, no. To bylo v době, kdy byla na Stalinu vlastně ta hrana železná, takže na tom šlo spousta věcí. To nebylo na tom, bylo to na tom. A možná jsem to dělal na té trojce předtím, ale hnedka, jak byla ta první trojka, co je, když přicházíš vlastně od Technického muzea přes celý park, tak je trojka, která už je X let, už je úplně kulatá. No. A potom dál byla jakoby postavená a na tý jsem dělal spoustu těch backtailů, big spin flip van a tak, protože jak na tom byla ta hrana, tak mi to samozřejmě šlo jako lehce, že jo. Ale to mě hrozně. Když vezmeš jako tyhle ty věci, který, přesně si říkal, že jsi furt jezdil z Prostějova, tak kdy u tebe se změnilo to, že jsi začal jakoby upouštět od toho skateu a začal jsi jakoby přeměstňovat jakoby k jiným věcem a zároveň se vlastně i přestěhoval do Prahy. Hele, to je, ono to jde tak jako pomalu. Já jsem vlastně dělal hudbu. Já jsem hodně dělal i hudbu beaty. Do těch videí. No, beaty jsem dělal. Jenomže prostě, jak říkám, no, skateři jsou prostě zevli, já jsem v životě žádnej nedodělal. Jako nikdy. Jo, že jsem kolem sebe měl jako muzikanty, rapery, které jsem tam mohl psát. Nikdy jsem to jako nedodělal. A vlastně ten program je stejný jak na stříhání. Vlastně on byl Sony Acid. Jo, to se jmenovalo jako Acid Pro. Ale já jediný beaty, co jsem dělal, tak byl, jak se jmenoval, Hip Hop EJ. Jo, taky yes. No to je jedno, ale jakoby, s čem stříháš? V premiéře. No, takže máš prostě jako vrstvy. No. No, takže tam byly vlastně vrstvy jako střih. A oni udělali Sony Vegas. Ten si taky pamatuješ. Ten no, v tom jsem měl předtím. No. No, a to je úplně stejný, že jo. A teďka vlastně já jsem jako stříhal jako tu hudbu,
teďka vlastně tím, že jsem dělal hudbu, tak zvěděl, co je kick, snare, jo, že tam máš tu waveu. A teďka vlastně jako, když si stáhneš ten Vegas, tak tam máš stejně tu waveu. Tak já jsem stříhal vlastně videa tak, že jsem věděl, aby byly do hudby, že prostě dopadneš do kopáku, dopadneš do snéru, do dropu a takové věci, že jo. Takže vlastně to tak jako pomalu přešlo a šlo to furt s tou hudbou. Jo, a teďka jako my jsme furt jeli totiž v rapu, no, tak jako furt, prostě non-stop, no, takže vlastně kámoš, jako, který skateoval, mimochodem to je jeden i z další, toho jsem jmenoval, ten i vyhrál český pohár v Prostějově, ještě na starém skateparku, že byl před Bindrem dokonce, to byl jako obrovský závody, Downy, to je jako rapper z Prostějova, jo, mm-hmm. A ten jako taky skateoval, to je můj dobrý kámoš, starší takový jako z Gimplu. No a tak to vlastně začalo, že jo, my jsme jako skejťáci, kámoši a jak to znáš, vždycky z těch skejtrů jsou umělci nějací, že jo. Prostě no, někdo docela začne. Často se to stává. No, a on jako repoval, víš co. Akorát byl v té době jinde, že jo, Fame, vyprodával to tam, tak já jsem točil tam skejtové videa, jako vždycky jako opovrhovali, že jo, že nebudeme točit, tak jsem si koupil ten foťák, že jo, tak už zaslechli, že mám jako dražší foťák, tak se šlo něco natočit, no. Tak jsem mi natočil pozvánku, to byla první moje věc, pozvánka na koncert. Repová, víš co, no. A bylo to docela v klidu, bylo to na fišáž, prostě klasika, jako skateově, no. Tak jsem mu pak natočil jako klip, ale to jako skáču, no. To bylo jako, to tam byly jako dlouhá, dlouhá doba. To jsem furt jako točil ještě jako skate. Jako dlouho to bylo, vlastně já jsem se přestěhoval do Prahy až 26. A tohle začalo 21. Víš co? A když jsi natáčel Griffa Nights, tak to ti bylo teda kolik? No, to bylo po tím kolenem prostě. Bylo těsně, úplně jo. Těsně, že to jsem prostě okamžitě pořád jako potřeboval něco dělat. Takže vlastně jsem ještě těsně po Sádře, už jakože ne po Sádrovi. Ale... Zdravíme Sádru. To jsem vlastně jako sundal Sádru, šel jsem na rehabky, zkusil jsem skate, ruplo tam, tak nic. A jako tak jdeme točit, no. Takže jsem byl třeba 2-3 měsíce, už potom jsem jako něco takhle točil, že jsem do toho tak jako, že to bylo a ty jsi vlastně, dlouhá cesta. Ještě možná mě teďka napadlo, že když ještě nebudeme teda skákat do toho jakoby přechodu, do toho natáčení mimo skate, tak ty jsi zmiňoval, že jste s Arnoštem byli v Barceloně? Já jsem točil Welcome to S. Vlastně. Protože ty jsi vlastně potom i často, nebo často mi to tak přišlo, jezdil za něm i na JZDčko, takže byste trávili docela dost času. S Arnoštem to máme hodně, no, za sebou. Začali jsme Day in the Life, pak jsem mu natočil nějaký profil, pak jsem mu stříhal další profil jenom. A hodně, no, protože on prostě dával a měl zájem prostě točit a měl prostředky, víš co. Jako, když si to vezmu zpětně, tak jako pro mě to bylo strašně moc práce, že jo, a jako v podstatě ty sponzoři, jako je to tady prostě strašně špatně nastavený, no, ten materiál není nijak jako zaplacený, ani nijak, vlastně vůbec nijak, ale prostě on aspoň jakoby fakt jako dával a prostě my se přijeli na spot, on to hecoval, takže to, vždycky to mělo jako hodnotu, my se přijeli do té Barcelony a to bylo furt se jezdilo, jako na každém spotu nechal všechno, takže jo, spali jsme u Makaka vlastně, jak 10 dní nebo něco, tak jsme spali u něj, felili jsme s ním se zápraškou, to bylo hrozně inspirativní, já jsem se tam skejtem nedostal, nikdy, mezi ty lidi. A já prostě sedím na Makbě, že jo, čekám, až se rozjezdí, tam jako felím a najednou na mě borec, hey, what's up, man, dáš si brko, a říkám, jasný, tak kecáme, podívám se na něho, to byl Flo. Takže jsem tam pokecal s Marv Nigem, volám, jak se to čte. Jo, tak se mi zeptal, odkud seš, a říkám, on nevěděl, že tam s Arnoštem, že jo, vůbec. A říkám, jsem z Prahy, jako, nebo jako z Česka, a on máš kde spát, nechci spát u mě, jako, víš jak, úplně jiný svět, to bylo super. Pak jsme šli skateovat Jesus Fernandez, víš jak, jo, takže to jsme byli, bylo úplně jako, byl nejlepší výlet a strašně super. A říkal jsem si ještě, že vlastně, protože to je to, co od malička sleduju. Chápeš, jo? A teďka vlastně v tom, jako konečně jsem tomu úplně blízko, víš jak. Vlastně jsem tam kecal se zápraškou, fotil jsem ho, že vlastně skate, vole, ne, to tak s tím jsem tam filil nejvíc, tak ten mi dal úplně jako základy. Díky němu jsem si koupil VX-ko, od té doby jsem nenatočil vlastně na nic jiného, ten skate. A tam jsem vlastně jako s ním jako vlastně fotil, tak pro mě to bylo hrozně obrovský zážitek, no. Takže jako na ty časy s Arnoštem, toho třeba 2 roky jsme točili jenom spolu, tak na to strašně rád vzpomínám, no. Jsi byl takový jeho dvorní kameraman.
No, jako dvorní, spíš jako by jsme se tak jako hecovali. Já říkám, hej, pojď skejtovat, víš co, ty vole. A on, ne, kadu na hokej, víš jak. Říkám, ty piče, říkám, ty vole, bych chtěl jako ta natočit něco tam, víš jak. A teďka on, hele, vymyslel jsem trip. Tak jsme prostě sedli, ty vole, do jeho karavanu a jeli jsme po nějakých prdelích. A on prostě tam byl normálně jako vedle kostela. Byly prostě mramorové schody s mramorovým, ty vole, úplně jako nechápal jsem doteď. A tam jsme dávali úplně sérky. Sedli jsme do karavanu, dali jsme si jídlo, jeli jsme zase dál. To bylo super. Takový skate life, který jako já jsem neměl. Já jsem vlastně na vás pořád takhle, já jsem na vás takhle jako koukal přes ty videa, když byli ti fotři a takové věci, že jo, prostě, nebo když jste dělávali nějaký jako tripy a tak, já jsem nikdy tohle neměl, víš jak, nikdy. Jako... Takže jsi to vlastně potom takhle splnil aspoň takovýmhle přesně, způsobem. No. Já, že vlastně furt jsem, byl jsem blíž tomu skateboardingu a potom vlastně, když seš, víš co, v tom skateu, když seš trošičku aktivní, tak tě lidi berou, protože skateři jsou furt jako takový, že skateujou a nebo na všechno serou, to znáš prostě, že jo. Takže jako málo kdy se objevil borec, který skateuje a jako a natáčí a zná tu komunitu. Víš jak, prostě když točí borec, který neumí skateovat, tak to je na hovno. Rozumíš, prostě to se na to se nedá dívat, jo, prostě. Takže vole, vždycky, když jsem kam přijel, pak vlastně jsem točil pro Ambassadors, tak jsem poprvé v životě spal v Praze, spal jsem u Peka, víkend s Pekem, sice jako to bylo strašný, vole, to bylo jako masakr, ale vole, to bylo taky super, jo, že vlastně na Mystiku jsem točil Ambassadors tým, s Daňkem večer jsme felili a takový to bylo víc, jako, že jsem vlastně to, co jsem od malička sledoval v boardu, tak díky tomu natáčení jsem tomu byl blízko. Takže ještě než jsem začal jako vlastně točit ty jako videa větší, tak jsem to jako tak trošičku do toho skateu, do toho světa proniknul. Jako vlastně proniknul díky tady tomu. No. Já se vlastně pamatuju, že ty jsi nám točil i Skate Mafia video z Ústí. Z haly. Fakt? Mm-hmm. Já jsem vlastně jako já, Piťu jsme jezdili jako za Skate Mafii, která byla jako v distribuci jako ambasador. Já už vím, ale to vůbec a to bylo... ty videa, kámo, to je masakr. Já je mám, si myslím, tohle to bylo vlastně... Jsi takovej ten spolehlivej, no, to si zálohuješ. Jako... Tyjo, pár věcí mi teda jako proteklo, že jsem měl ukládaný věci na DVDčkách nebo CDčkách nebo něčem a normálně potom jsem to stačil do počítače a nefungovalo to. Že to prostě nevím. A... No, jasně, no. Takže jako takhle mě mrzí, že některé věci, ještě když já jsem dřív měl jako kamerku na mini DV kazetky, právě s tím fisheyem, ten fisheye, tu optiku, to jsem měl právě od Míry Kvapila a potom jsem jí snad, tyjo, jestli jsem jí dal nebo vyměnil s Matějem Bujnochem, protože já jsem měl pak jinou kameru, která měla... Jo, vidíš, Matěj, taky. Která, no, tak vlastně taky, jako se věnuje natáčení. To je vole, úplně, no. Takže já jsem měl potom jinou kameru s jiným závitem a ta optika měla větší a já jsem si od někoho, s někým jsem si changenul jenom takovou jakoby předsádku, která měla jako i na pérka, že se to zachytlo za ten závit. Ale... A to nebyl fisheye, co? Jako byl, ale nebylo to ono. Do teďka to mám doma. Já jsem si to taky koupil. Taková ta prostě... Na BX-ko. Yes. Mám to doma, teď jsem si uklízel v kanclu věci a mám jako dvě opteky a mezi tím mám přesně klips, ale to je píčovina úplná. No, je to širokou hlavu, ale sračka. No takhle, jako zakulacoval, ale nedalo se to prostě srovnat s tím. Ne, vůbec. Ale pamatuju si, že jsme byli jednou na tripu s Honzou Minolem. No, jasně, no. Jakoby, že jsme byli s Meatflyem a Honza Minol nám dělal video. A ten měl nějaký fisheye. Nevím, odkud ho měl nebo něco, ale to mělo zorný úhel, ty vole, že tam bylo, že jsi takhle nad tím byl a už tam byl, ty vole. Však to ten Century, že jo? No, to bylo ještě něco možná jako jinýho, nevím, ty vole, nebo to. Vole, moc lidí to v té době nedělalo, doteďka to nedělá nikdo, jo, jako fisheye, že vlastně jako chtěl jsem fisheye jako na natáčení videoklipu a nejsou takový jako úplně, víš, jako že není to tak cool, že jsem vlastně použil něco úplně jiného. A ani ta opteka, to je kopie toho Century. A ta má furt menší, jakoby ten, jakoby. Já mám vlastně takovou opteku, že jo, k tomu VX-ku a furt to vlastně není tak, jak ten Century, no. A potom vlastně my jsme s Mirjim točili Enter the Stalin pro Kocáka, že jo, a to jsme točili oba dva, že jsme měli stejný setupy právě, že jako na halu se to jako sešlo. Já jsem mu natočil první půlku, pak jsem jako neměl čas, oni to dotočili, že my jsme jako měli roztočený jako video jako ze streetu, že jo, a on pak jako, že chce to chce ze Stalinu, tak to dotočí s Mirjim a ten si pak koupil právě, tyva, ten nainvestoval, vole, do té Panasonic, už jako do toho HDčka a koupil si tu Century a to je jako krásný, no. To je, to tak jako kreslí hezky, prostě to je super, no. Měl jsi třeba nějakou jako inspiraci
Ty jsi zmiňoval toho Evance, ale měl jsi nějakou jako další inspiraci, co se týče jako skateových kameramanů, ať už jako ve světě nebo i tady v Čechách? Ty vole, já jako doteď nejsem na ty jména moc dobrý, jo, že prostě na ty režiséry nebo kameramany, ale já jsem prostě miloval Transworldy. To prostě, to bylo jako, to vole, jsem čekoval třeba 10krát denně, než jsem šel skateovat, potom jsem podle toho stříhal film Burny, oni jak dělávali, víš co, slow motiony a takový, jako já vím, že jsou to takový píčoviny k tomu, no a potom vlastně jako Supreme videa, no, pak to přišlo v ten surovej skateboarding, kdy mě začalo bavit to, že se ukazuje ta realita toho a bavilo mě to na to VX-ko, že vlastně sedíš, všechno otočíš, jako i vlastně bez toho fisheye, že to bylo takový jako víc real a pohodlnější, jsem si to nosil lektašku, že vlastně to stalo pár korun, já jsem si koupil VX-ko za 5 a já jsem to nechával, jako prostě vlastně mám 3. Jo? Já jsem to nechával prostě normálně jako na lavičce, šel jsem prostě se projet. Neřešil jsi to, jo? Kdybych tam vzal svou kameru. Jako... Jo, počkej, dneska už jako se to dá jako koupit za spíš jako větší prachy, ne? Ty vole, to jsem kupoval na IBM, jako... mi to přišlo za 5 litrů, úplně luxusní stav, úplně super, jako. Ale 2100, ta má nejlepší ISO vlastně, na tu se točilo Transworld a Time to Shine, ta byla na 2100 právě, tak podle té jsem si to jako našel a to jsem si jako koupil. Čet tisícovka je jako super vintage, ale prostě nedává vůbec tmu. Hmm. Jo, ale ta 2100 tam už prostě měla jako nějaký jako ten, to, já tomu nerozumím technicky, ale prostě měla jako ten 3CD chip a měla Zeiss prostě jako super jako sklo, že to krásně flérovalo i, že to bylo fakt jako dobrý setup, takže jsem vlastně na to odtočil úplně všechno a jenom jsem to vzal, ani jsem neměl tašku, tak jsem to vzal a jel jsem prostě na skateu, na Stalina. To bylo fakt pohodlný, víš co, já jsem prostě nedával to, když jsem přijel na, i v té Barceloně, já jsem furt musel mít batoh a kretén, víš co, máš tam vole objektivy na zoom, teďka ostříž ručně, víš co, ten, v té době ještě nebyl autofokus. Na video, musíš to přeměnit, jak piča, ty vole, dáš tam fisheye, musíš tam dát tu ručku, takový sračky, pak najednou zjistíš, ty vole, že to je super, že to je prostě, vole, jak kabelka, která, vole, natáčí, zoomuje, ostří a ty se jenom soustředíš na ty triky, no. To bylo super, no, takže. No a ty jsi vlastně udělal video ze Stalina, kterýho jsem součástí teda taky, jak jsi říkal, že ho zakončil tím, že jsem ti to trefil. To vlastně si natáčel na to VXO a tam byla, protože to já vnímám jako, možná to je blbě, ale já to vnímám jako takový poslední nějaký jako video od tebe, jako skateový, yes, co si nějak víc pamatuju, možná i proto, že jsem tam měl nějaký ty záběry. Ale tam šlo jenom o to udělat nějakou montáž, nebo jsi s tím měl nějaké jako větší plány? Hele, to bylo, jo, já jsem se přistěhoval do Prahy a věděl jsem, jako to už jako, skočíme, nepojedeme tady chronologicky, ale už jsem jako natáčel, že jo. Ale jsem si říkal, jako když jsem v Praze, tak prostě jsem měl to VX-ko, to už jsem měl v té době, že jo. Protože, ještě se trošku vrátím, já jsem vlastně přijel z té Barcelony úplně na koplej. S tím VX-kem, s tou streetovou, jakoby s tím streetovým mindsetem a od IGU z Presbetonu jsem koupil 2 lavičky, jo. Vzal jsem je z Olomouce a udělal jsem streetový spot v Prostějově. Že byl prostě nově, já bydlím u Lesoparku, nebo naši, a udělal se nové jakoby takové jakoby v stezka, jo, kolem vody, luxusní zázemí, víš, úplně jako všude stromy, voda, plácek na grilování, že jo. A tam prostě jako to šlo podél, tak já jsem prostě udělal tam normálně jako základy, položil jsem tam 2 lavičky jako na sérku a tam jsem to rozjel. A tak jsem se rozhodl, že začnu dělat jako svůj projekt. For free DOC to bylo, jako for free documents, už zadarmo, víš co. No a tam jsem prostě začal jako, tak jsme tam začali točit s Williem, jsme udělali pár jako záběrů prostě, grilovačky, bylo super. Pak jsem se vlastně přestěhoval do Prahy, tam to úplně chcíplo. Vili se přestěhoval do Prahy, Eda, ten už v Praze byl. My se s Edou šli do Prahy spolu. No a tak říkám, super, no tak budu pokračovat, tak jsem to jako zálohoval, měl jsem jako záběry. Tak jsem se tam seznámil, vlastně se Sádrou jsme se znali, takže to bylo tak, že jsem s Edou točil profil, víš co. Takže jsem s Edou začal točit profil, jo, a furt na tu VX-ku a říkal jsem si, že mu to nebudu říkat, ale dám to do toho velkého videa, do té montáže, že jo, jsem byl jako. Tak jsem začal točit ještě se Sádrou. A pak jsem začal točit s Lukasem, tam jsem se s ním seznámil vlastně přes Sádru, to bylo super, právě ten jako super týpek, my se jako sedli, takže jsme jako točili. A pak s Kocákem, s tím se znám taky dlouho, že jo. A on jako tak vlastně, on jak jezdí rychle,
a líbilo se mu, jak je s ním právě blízko, že to mám v píči prostě, tak jako se mu se mnou dobře točilo, že? Prostě, takže jsme jako točili každý den, jsme chodili jako ven do streetu na nějaký stavby, rozpadli a točili jsme prostě, jsme si stavili zábrany v noci, já jsem měl světlo, takže to bylo takový jako, takže jsem jako měl záběry, pak najednou mi kocák řekl, že chce profil, říkám super, tak jo, tak jsem mu ty záběry dal a pak najednou jako za mnou přišel Lukas, že stříhá Marshall. Takže tam jsem dal záběry. A už jsem neměl nic, no. jako, ale... For free. for free, každopádně. No, jediný kocák mi dával věci. To bylo super. Jakoby od kocáka to byl nejlepší přístup, co jsem v životě zažil. To jako, to bylo strašně super. Jako to prostě skateři jako neumí tady tu empatii. On prostě přišel a my jsme byli domluveni, že když ten den nedá trik, zve večeři. Chápeš, prostě. A jakoby ten trik, co chce, ne, prostě nějaký. Takže jako večer prostě se nic neodjelo, jenomže bohužel on vracel vždycky, jo. Takže moc večeří nebylo. Jo, takže moc večeří nebylo, ale nastavil jsem si to s Edou, jo, tak tam tak večeří bylo víc. ne, to ne, ale Edovi jsem taky jako natočil bomby, jenom tam to bylo takový delší, taky už jsme začali chodit do práce oba, že jo. Tak jsme jednou skejtovali, jednou se nám nechtělo a tak. No a vlastně tak jsem jako to dotočil dál, pak jsem točil vlastně Zelímu, ze Zelím jsem točil ty paní, nebo to už ne, to už tam nebylo, s tebou, ten Eda tam měl záběry vlastně, Vili, no a tak jako prostě už mě to přestalo bavit, čilo hrozně moc času, strašně moc času jsem tomu strávil a s Edou vlastně 2 roky, minuta a půl. Chápeš, to je jako, víš, to už jak začneš točit něco jiného, tak už tě to jako bolí, že jo, to už prostě, když přijdeš z toho natáčení, jako, já to nemyslím jako zle, tam šlo o to, že my jsme chtěli fakt točit profil a jako neměli jsme na to jako čas, víš co, takže jsem si říkal, pak jsem se na to zpětně jako podíval, říkám, hele, ty vás, já to seru prostě, no, tak jsem si to tak jako zestříhal a pak jsem občas přijel a udělal jsem si jako nějakou montáž, třeba Pepu, takový 50 sekund a tak, no a té doby. No a pak vlastně, co jsem poslední, co jsem natočil, bylo video z Mystiku čistě na VX-ko. A to je moje nejblbější video. A tak to vlastně. Jako, no. Tak to dáme taky do popisku, případně, kdyby nikde nebylo, tak ho někde prostě sežeme. Já ho mám. Ty ho máš. Já mám svůj kanál vlastně. Že tam to máš. Na Vimeu, tam mám tady ty videa všechny. Na Vimeu, tak to když no. Tak s nima stáhnem. Jo. No. Nebo to. Tak ti tam ten link. Ne? No ano, ten link dáme, no, přesně tak. Dobrá, já si myslím, že takhle pro tu úvodní část bychom to mohli uzavřít. Že jsme probrali takovou tu jakoby skateovou, jednak tvojí minulost, ale i odkud tak nějakým způsobem pramení to, že se začal věnovat videu. A v tom pokračování, který teda uvidíte na herohero.co/podcast/switch, tak se budeme bavit víc právě o těch projektech a o tom natáčení mimo skateboarding, že se dostal vlastně k zajímavým jako lidem. Hodně to souvisí s hudbou. Zároveň mimo to, že ty věci jako si natáčel nebo to, tak v té nynější době vlastně už i režíruješ. Takže by mě i možná zajímalo, jak často ty jsi ještě ten, který operuje s tou kamerou a kdy stojíš spíš bokem a jakoby kočíruješ to. Takže pokud tohleto všechno chcete vidět a chcete se dozvědět, já si myslím opravdu jako zajímavé věci z tohohle prostředí, protože nevím, kolik lidí v takovémhle jako prostředí ze skateboardingu je. O pár jakoby vím, nebo že se dostali třeba takhle k natáčení nějakých větších věcí, ale moc jich není. Takže pokud vás to zajímá, běžte na Hero Hero. Já ti děkuju, že jsi takhle dorazil. Chceš na závěr takhle s lidem, kteří se dívají ať už na Hero Hero vlastně s předstihem, protože ty epizody tam dáváme dřív, anebo teďka vlastně, když je to veřejně na YouTube, tak chceš těmhletem lidem na závěr něco zkázat? Tamhle máš svoji kameru a můžeš dojít. Ty vám nevím, kam, co mám zkazovat. Asi nic. Mě to na tobě. Asi jako čus. Úplně v pohodě. Děkujem, že jste koukali tady na tu epizodu. Pokud se vám to líbilo, budeme samozřejmě rádi, když to podpoříte lajkem. Jestli vás o Ondrovi něco zajímá, pište do komentů, odpovíme, když budeme vědět. Když ne, tak vám to aspoň olajkujeme. No já bych ti chtěl jako poděkovat takhle, že jsi mi pozval, ty vole, na pokec. Já jsem rád, že jsme se domluvili. Nakonec to bylo takový trošku jakoby narychlo, ale domluvili jsme to, takže já jsem rád a budeme pokračovat teda na Hero Hero. Mějte se, čus. Jaká ta práce s tou Evou vlastně jako je? Když řeším jako klip s Farnou, tak jsem čekal, že mi přijdou požadavky mail a bude prostě nějaký výběrko, ale mě volá ona. Ona se mnou řeší jako jestli někoho vyzvedne a jestli jako někoho chceš, něco chceš zařídit, takže je to takový, jako mi to přijde pořád punk,
což jako by mi jako dalo to sdělení, že to asi jako není zase tak špatný. Přišla, byla 17 hodin na setu, neřekla ani půl slova, hecovala lidi, to byl jako masakr, takže ten den byl takovej jako zlom i v tom, jak pracovat se štábem, protože tam bylo jako 30 lidí a nikdo nevěděl, co dělá, víš co. To bylo strašně jako punk, to bylo jako ví to, když jsem si řekl, ty vole, se musíš probrat, že to prostě nejde tak dělat v punku, když máš pod sebou jako lidi. No. Jaká je spolupráce s československýma reperama? Jakoby, jak s kým, ale baví mě to, protože spíš oni chcou vypadat dobře a dají ti to i před tou kamerou. Ale třeba se pár nenávidí natáčení klipu. Jo. Ten přišel a říkal, za hodinu už potřebuji jít pryč. Co jsi mu na to řekl? No tak natočil jsem to za hodinu. A je to. Komentáři na YouTube. Rap versus pop, jako. Lidi nekomentujou vůbec. Vůbec. Tam holky napíšou super hudba. Je, Miraj, my máme tě rádi. Víš, takhle prostě. A až u Paulího jsem jako se docenil, jakoby, protože lidi ti v komentářích píšou super klip, dobrý prvek tam ten, nebo jak říkám, tyhle, tam tady to lidi vidějí, že jo. Tak když bys měl třeba jenom říct jako řádově takovýhle klipy, kolik se pohybujou vlastně cenově. No tady jsem prodělal. Tady jsem na tom prodělal, protože jsem si ještě neuměl prostě to počítat. Já jsem prostě se neuměl hodnotit.